To pašilo, tak už by tady jako kaňo, do Evropy. Už víte, proč jsem byl katolík, protože nám dávají volení. Proč jsem zdarma, proč tady dávají ne? Asi jo, už to nějak nefungovalo. Pata Marka, přijde jako nový tři sestry, asi přijde jako do kláštera, že jo? To jsou tipu? To je to tři sestry, jako. Tři sestry. A ty ta matka. Já to jsem rád. A teď matka představená, že říká, jako, co dělali předtím, že říká, no já jsem dělal. V kapele. Druhá říká, jako, já jsem, já jsem byla prostitutkou, že? Teďka se staly kulí oči, teďka se kde sebou uložil, tak vždycky, taky se tady hodili z křísej, že jo. Říká, sestra, já jsem vám špatně rozuměla, čím, že jste to byla. A říká, no, prostitutkou. Jsem si vyslával, že jsem měla protestantku.